Děkuji úctivě. Děkuji, dámy a pánové. Tenhle pořad, možná víte, se vzniká tak v 99% v roce, že večer v úterý my, jak si tady v divadle ho nasnímáme, přes noc se zpracuje, to znamená trošku se zkrátí. Ráno nebo dopoledne ho dostane televizní stanice Prima, večer ho vysílá. Párkrát do roka, jednou, dvakrát se stává, zejména když se blíží letní sezóna, všechno už má trošku takový letní rozvrh, my, divadlo, televize a tak dále, že to musíme točit trošku delším předstihu než ten jeden den, protože v rámci koordinace toho času se to tak nepovede. To je toto natáčení a jako bonus to děláme v době, kdy je největší vládní krize za poslední období, svolaná bezpečnostní rada státu, válka v policii, nevím, co bych vám víc mohl nabídnout. Z hlediska toho, co všechno se děje a my tohle, co tady teď říkáme, se bude vysílat až za 5 dní. Na druhou stranu jedno bude platit i za těch 5 dní. Mimo jiné pak se můžete podívat, co se za 5 dní stane v politice, to je někdy neuvěřitelně dlouhá doba a těch dějů proběhne neuvěřitelně, ale nikdy bych nevěřil, že se u nás ještě něco takového může stát. A ať všichni prominou, když řekne policejní prezident, který ve mně nebudil důvěru už delší dobu, že to je reorganizace a pak jsem se mohl podívat, jak vypadá ta reorganizace, což byl takový seznam, jako když já si dělám nákup. A nepíšu si to konkrétně, píšu drogerie, bo ještě co přesně to bude, to nevím. Když to vznikne krátce po tom, co byl zatčen jeden z policistů, protože vynášel informace a dozvím se, že budou reorganizovat tu část policie, která byla jedna jistě z nejefektivnějších v zemi. Potom, co jsem to zažil s Grossem, potom, co jsem to zažil s Langrem, tak vím, co to znamená. To je konec té části policie na 3-4 roky. Přijde mně to nehorázný a uvidíme, co se za těch 5 dní, než se tohle bude vysílat, odehraje. Každopádně mě ohromně překvapilo, že to pořád je ještě možný. A teď jedna věc bude taky platit. Všichni budou říkat pořád dokola, nepolitizujme to. Ale policie, to je jaksi náš instrument s dovolením a ono nejde úplně nepolitizovat nebo říct, dělejte si kuci policajti, co chcete, my vás budeme uctivě poslouchat. To v žádném případě. Takže trošku se omlouvám za to, že nemůžu říct něco tak aktuálního, jak by se patřilo. Asi to pán Bůh chtěl.